přivítat čtvrtci rozhodčích a společně s nimi všechny aktéry dnešního utkání dohromady druhého kola Sport Extraligy mezi týmy HC Brno a PSG Zlín. Dámy a pánové, dnes máme vzácnou návštěvu a vzácného hosta. Původní kvůli dnešního utkání hodí Kuba Kamení, který chodí do mateřské školky Podělka od tohoto školního roku. Dámy a pánové, toto jméno si dobře zapamatujte. Ten další Čech budoucí Formule 1 bude Kuba Kamení. Kuba závodí v motokárách, začal v dubnu tohoto roku v kategorii Easy 50. Kategorie určena pro děti od 6 let a my jsme moc rádi, že tento borec se ujme toho důležitého úkolu, který vhodit původní čestné body mezi centry prvních formací. V jeho kategorii startují jak noví jezdci, tak převážně většina starších jezdců jezdí druhou nebo třetí sezónu. I přesto, že je Kuba v kategorii motokár úplný nováček, tak ve většině závodů končí v top 5. Kuba Kamení. Fanoušek hokejistů brněnské Rudety. A poprosíme Kuba Kamení. Kuba, ať se daří motokára, já připomenu, že Kubova motokára je vidění na B1.